Čus! Zdraví panda. A tak jo, takže nevím, jestli bude ty třeba, možná bude něco z VR-ka. Uvidím. Nevím moc. Uvidíme časem. Nebudou vycházet moc tak videa, protože jsem ve škole. O týdnu někdy máme svátek, tak uvidím. Tak v pondělí nebo zítra možná. Se mnou tady bude kamarád, který ho mám na logu. Já tam nemám, on mi to změní, takže na druhém kanále a tam se nebudu jmenovat takhle. Takže jo. Paparemigano. Jo, prostě. A nevím, jak to mám říct. Jo, prostě nebudou zas tak často vycházet videa. Takže to je asi tak všechno. Tohle vlogu jsem vám to zapomněl říct. Nevím, jestli budou vycházet lootboxy. Nevím, jestli fakt budou vycházet ty lootboxy, protože no, uvidíme. Někdy jindy budou vycházet videa z Overwatche. Fakt, že nedostanu copyright. No. To je tak všechno, co bych vám mohl říct. Samozřejmě budu natáčet v pokoji, ale jako... No, tak. Čau. Uvidíme se možná zejtra.